Oli, prosím tě, kdo ti dělá styling? No, mám takovou novou slečnu stylistku, která se mi trošku snaží teď radit, protože už jsem párkrát dostala vynadáno, tak jsem si říkala, že se svěřím do odborných rukou, takže mi radí. Já mám teď doma od ní nějaké jakže věci, tak ty už kombinuju sama. Je to o kompromisu, že třeba některé věci nechává na tobě, nebo se domluvíte, anebo striktně řekne, tohle budeš nosit? Ne, je to o kompromisu, abych se cítila dobře, ale zároveň, aby tam nebyly nějaké jako velké prohřešky třeba. Já nevím, já jsem to nikdy moc vlastně neřešila, ale teď si myslím, že to asi jako řešit budu, protože to není moc příjemný, když modní policie všech možných časopisů a bulváru mi neustále nadává, tak jsem říkala, že to teda zkusím. A jestli mi bude pořád nadávat, tak se na to fakt vykašlu a budu už zase sama za sebe, ale ne, já teď jsem se o to začala zajímat a docela mě to baví ta móda, takže mě nevadí, když si teď s někým poradím a když tak jako to je kompromis a cítím se v tom dobře, tak je to úplně super. Objevila ses mezi finalistkami o nejkrásnější nohy. Myslíš si, že to nejkrásnější na tobě jsou právě nohy anebo něco jiného? No, myslím, že je to těžký, ale asi ty nohy bych řekla, že co třeba, na čeho si na sobě vážím nejvíc, tak jsou fakt ty nohy. Že jsem ráda, že mám dlouhý, nemám problémy s křečovýma žílama nebo tak, takže asi to jsou nohy. Celulitida? Celulitida, myslím, že jsem zatím v pohodě, tak trošku, každý má trošku tak, jakoby, že podkožního tuku, takže, ale není to viditelná celulitida, no, takže ne. Myslím, že nemám, no. Děláš něco pro to, abys takhle vypadala? Sportuješ, jíš zdravě? Jo, snažím se hlídat, snažím se cvičit, sportovat a tancovat a tak, takže nemusím nějak zásadně se hlídat, třeba jakože nejíst nebo držet nějaký diety, ale musím dávat pozor na to, co jim večer a pozor na to, abych nejedla moc často McDonalda.